Dobrý večer, připraveno je 30 minut pátečních a zároveň dnes svátečních událostí. Před 74 lety 28. října 1918 vznikla Československá republika. Dnešní výročí uctil u sochy svatého Václava i prezident Václav Havel. Ani letošní oslavy 28. října se v Praze neobešly bez incidentů, při nichž muselo celkem 600 policistů zasahovat proti sládkovým republikánům a anarchistům. OSN a NATO se dohodly na novém postupu při leteckých zásazích v Bosně a Hercegovině. Prezident Spojených států Bill Clinton dnes zavítal mezi americké vojáky rozmístěné v Kuvajtu. Václav Havel dnes položil květiny k pomníku svatého Václava v Praze. Prezident tak uctil 74. výročí vzniku Československé republiky. Už od časného rána přicházeli Pražané na Václavské náměstí, aby tím vyjádřili svůj vztah k 28. říjnu 1918, který znamenal počátek naší novodobé státnosti. O 8:30 se dostavil k pomníku svatého Václava prezident republiky Václav Havel v doprovodu pražského primátora Jana Koukala a položil zde kytici bílých chryzantem a lilií. Poté se krátce pozdravil s pražskými občany, kteří postávali v horní polovině Václavského náměstí. Oproti loňskému roku, kdy chtěli zabránit prezidentovi v uctění státního svátku svátkově republikáni, proběhlo letošní výročí na Václavském náměstí klidně a důstojně. Vznik Československé republiky v říjnu 1918 byl výsledkem mocenských změn po první světové válce. Před jejím počátkem by nikdo vznik nového státu nepředpokládal. Na odtržení od monarchie nepomýšlel nikdo s výjimkou úzké skupiny radikálů bez politického vlivu. Situace se změnila po vypuknutí válečného konfliktu. Rakouské kruhy zejména po Masarykově emigraci a po zatčení vlivných domácích politiků, jako byli Kramář nebo Klofáč, ztráceli v Čechy důvěru i přesto, že představitelé Českého svazu prohlásili ještě v lednu 1917, že oficiální politiku je nutné vést v rámci Rakouska-Uherska. Po smrti stařičkého císaře Františka Josefa I. nastoupil na rakouský trůn arcivévoda Karel. Ten se snažil zaujmout vůči Čechům smířlivější postoj a 2. července 1917 vyhlásil amnestii, na jejímž základě se vrátil například Kramář z vězení. V té době však Masaryk a jeho zahraniční spolupracovníci už nestáli o udržení Rakouska. Právě v týžden, kdy vstoupila v platnost císařova amnestie, připravili Masarykem organizovaní dobrovolníci rakouským vojákům porážku u Zborova. Zároveň získával Masaryk za pomoci Beneše, ale především ve Francii zdomácnělého Slováka a významného vědce Milana Rastislava Štefánika sympatie dohodových politiků pro myšlenku československé nezávislosti. Rozhodující úlohu sehrály československé legie v Rusku, které získaly na západě velké sympatie svým vystoupením proti bolševikům a obsazením transsibirské magistrály. V říjnu 1918 se monarchie zhroutila. 28. říjen s obrovskými celonárodními manifestacemi tak znamenal počátek Československé republiky, která trvala 74 let a znamenala významné, byť jen přechodné období v tisícileté historii české státnosti. Okamžitě po skončení událostí přinese Česká televize projev prezidenta Václava Havla k dnešnímu státnímu svátku. V České republice dnes proběhla řada vzpomínkových akcí, při kterých si občané připomínali založení Československa. Organizátory těchto akcí byly především různé politické strany. Prakticky všechna vzpomínková setkání proběhla klidně a bez incidentů. Poněkud jiná byla atmosféra na Staroměstském náměstí, kde se konala manifestace Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa. I přes značný počet hlídkujících příslušníků městské policie došlo k několika incidentům. Manifestace začala krátce popoledni po příchodu předsedy strany Miroslava Sládka. Ten musel několikrát odložit svůj projev kvůli technické závadě na mikrofonu. Před shromážděnými příznivci Republikánské strany, z nich někteří vykřikovali, že se jedná o sabotáž, slovně napadl sdělovací prostředky a v zápětí poté také fyzicky kameramana České televize. Náš televizní štáb byl poté republikány vytlačen z prostoru Husova pomníku. Policisté na koních mezitím přehradili vstup na Staroměstské náměstí z Celetné ulice, aby zamezili vstupu anarchistů, kteří vykřikovali protifašistická hesla. Anarchisté se pokusili způsobit chaos za pomoci dělbuchů. Když byli z Celetné ulice vytlačeni, vyprovokovali střet se skupinou hnutí skinheads v prostoru Týnské ulice. 4 až 5 příslušníků tohoto hnutí zranili a poté začali ohrožovat dlažebními kostkami také příslušníky policie.
Těm se podařilo asi za 15 minut pořádek v okolí Staroměstského náměstí obnovit. Několik anarchistů bylo zadrženo. Při dnešní republikánské demonstraci zranili členové Sládkovy ochranky také reportéra televizní stanice Nova Marka Vítka. Odpoledne po mítinku na Staroměstském náměstí se členové a příznivci Sdružení pro republiku v čele se svým předsedou vydali sem na Václavské náměstí. Další události měly průběh téměř podle stejného scénáře jako loňského 28. října. Miroslav Sládek neuposlechl výzvy policistů, aby opustil podstavec sochy svatého Václava a strážníci zakročili. Mezi účastníky tohoto incidentu byl také poslanec parlamentu a tajemník republikánské strany Jan Vik, který v nastalém zmatku utrpěl poranění. Podle prvních informací byl přijat do nemocnice s podezřením na otřes mozku. Příznivci republikánské strany horní část Václavského náměstí zcela zablokovali. Předseda Sládek pak ke shromážděným promluvil z přistaveného favoritu. Jeho projev přerušilo několik ran z dělobuchů a z davu ho zasáhlo několik kusů zeleniny. Na zajištění pořádku v centru Prahy se dnes podílelo 400 policistů a 200 strážníků. V souvislosti s incidenty zejména na Václavském náměstí, v Celetné a Pařížské ulici předvedli podle policejních zdrojů 20 lidí. Krátce před 16:00 republikáni a jejich příznivci Václavské náměstí opustili a v centru Prahy opět zavládl klid. Jak jsme se právě dozvěděli, poslanec Sdružení pro republiku republikánské strany Československa Jan Vik byl hospitalizován s podezřením na otřes mozku. Rentgenové snímky přitom neprokázaly ani zlomeninu lebky, ani zlomeninu krční páteře. Konečnou diagnózu stanoví lékař po konzultaci s neurologem. Jak nám řekl doktor Václav Čuba z druhé chirurgické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice v Praze 2, druhý republikán Jiří Leitner, který tvrdil, že byl také v bezvědomí a že ho bolí hlava, podepsal dobrovolné prohlášení, na jehož základě byl propuštěn do domácího ošetření. Severoatlantická aliance a Organizace spojených národů se dnes dohodly na novém postupu při leteckých zásazích v Bosně a Hercegovině. V nizozemském Hágu to dnes potvrdil generální tajemník NATO Willy Klaas. Do budoucna může k leteckému zásahu Severoatlantické aliance v Bosně dojít v podstatě bez dalšího varování. V nizozemském Hágu to dnes prohlásil generální tajemník NATO Willy Klaas. Podle jeho slov došlo v noci na dnešek ke vzájemné dohodě s OSN. Po třech týdnech diplomatických jednání mezi Bruselem a New Yorkem tak byl konečně urovnán vzájemný spor ohledně vzdušných úderů spojeneckých sil na Balkáně. Aliance v této souvislosti požadovala mnohem větší rozhodnost. Prosazovala například možnost zasáhnout bez výstrahy proti většímu počtu cílů najednou. Konečné znění dohody by mělo být schváleno ještě dnes do půlnoci, ale podle předběžných informací ze zdrojů blízkých velení NATO, OSN souhlasí s údery bez dalšího varování, pokud nebudou ohroženi civilní obyvatelé. V ostatních případech by měla být výstraha zachována, ovšem pouze ve zcela obecné rovině, to znamená bez konkrétních údajů ohledně času nebo cílů náletu. To by podle pozorovatelů mělo podstatně zvýšit účinnost vzdušné hrozby nad Bosnou. Pořád však bude záležet především na OSN. New York i nadále musí alianci o případný zásah nejprve požádat. Jednotky bosenských Srbů, které drží v obklíčení Sarajevo, dnes pohrozily, že budou ostřelovat muslimské části města, pokud bosenská armáda nezastaví ofenzívu v oblasti Bihaće. Velitel ochranných sil OSN generál Michael Rose krátce na to Srby varoval, že by v takovém případě následovala rozhodná odveta NATO. Francouzský ministr obrany François Léotard upozornil bosenského prezidenta Aliu Izetbegoviče, že pokud OSN zruší zbrojní embargo pro Bosnu a Hercegovinu, bude to znamenat konec zdejší mise ochranných sil OSN. Návrh na uvolnění obchodu se zbraněmi dnes Radě bezpečnosti předložila americká velvyslankyně Madeleine Albrightová.
Pokud bude tato rezoluce přijata, budeme muset odejít z Bosny. A stejný názor má kromě Francie i Velká Británie a Španělsko. Naši vojáci nemohou zůstat se svými mandáty uprostřed bouře. Obyvatele Sarajeva by měla alespoň po psychické stránce podporovat nová kreslená postavička, Bosman. Je to hrdiný muž, jakýsi bratranec Supermana, který ochraňuje svou zemi před ďábelskými silami četniků, tedy příslušníků ozbrojených srbských jednotek. Jeho duchovním otcem je obchodník Josef Hasanbegovič. V době vypuknutí bosenského konfliktu pracoval v Itálii, ale vrátil se do vlasti, aby ve válce pomohl svým krajanům. Poté, co šlápl na minu a přišel o nohu, se dostal na delší čas do nemocnice, kde ho napadlo Bosmana stvořit. V této myšlence ho ihned podpořil i bratr Sabit. Bosman představuje bosenský národ bojující za svou svobodu, je symbolem všech neozbrojených sil. Již po vydání prvních komiksů obdržel neohrožený Bosman řadu dopisů od dětí, které ho žádají, aby přišel pomoci i jim. V současné době jedná Josef Hasanbegovič v Istanbulu o realizaci kresleného filmu a doufá, že se mu podaří najít i další, stále vzácnější sponzory. Ruský spisovatel Alexandr Solženicin dnes vystoupil před poslanci ruského parlamentu. Ve svém projevu ostře kritizoval průběh ekonomických reform v Rusku. Spisovatele považovaného za morální symbol Ruska pozvali poslanci už v květnu, záhy po jeho příjezdu z amerického exilu. Dnes před nimi Alexandr Solženicin shrnul své dojmy z putování z Vladivostoku do Moskvy. Po mohutném přivítacím potlesku spisovatel prohlásil, že vládnoucí moc v současném Rusku stojí mimo národ a zemi i nadále řídí nomenklatura, která se po roce 1991 přebarvila na demokraty. Současný státní systém Solženicin charakterizoval jako vládu oligarchie a vnějšímu světu uzavřené skupiny osob. Způsob, jímž Rusko opouští komunistickou minulost, je podle něj tou nejméně přirozenou, nejbolestivější a nejhloupější možností. Vedení země spisovatel obvinil z toho, že buď nemá žádný ekonomický plán a v tom případě podniká nezodpovědné dobrodružství, anebo plán má, ale dosud jej nezveřejnilo. Lidé v celém Rusku navíc nevěří moskevské vládě a proto Solženicin spatřuje klíč k řešení současné krize ve vypsání místních voleb a posílení regionální samosprávy. Spojené státy budou nadále podporovat Kuvajt proti hrozbám Iráku. Prohlásil to dnes americký prezident Bill Clinton během své krátké návštěvy této ropné země v Perském zálivu. Amerického prezidenta přivítali na letišti nejvyšší kuvajčtí státní představitelé s velkolepými poctami. Dnešní kuvajtský list Al-Anbar šel rovnou k věci, když na titulní stránce napsal: Pane Clintone, vyhlásil jste válku nepřátelům míru. Saddam Hussein je hlavní nepřítel míru. Proto si zaslouží, aby ho americká síla odstranila. Prezident Clinton Kuvajtany po příletu ujistil, že Spojené státy stojí na jejich straně a nemají spory ani s lidem Iráku. Saddama Husajna vyzval k dodržování pravidel mezinárodního společenství. Spojené státy a mezinárodní společenství nikdy nedovolí, aby Bagdád ohrožil.